Vítejte u pořadu Juice Biblovy dobroty. Dnes si ukážeme krok po kroku, jak správně uvařit čaj. Jedna z nejdůležitějších věcí, když vaříme čaj, je napustit si vodu. Vezmeme konvicu, dáme pod kohoutek a napouštíme. Jak máme konvicu napuštěnou, rozděláme pod něj oheň. Když to hoří, vypadá to asi takhle. Mezitím, co se vaří voda, vezmeme pytlík a dáme do kriglu. Když je voda dost horká, dělá to zhruba tohle. Další hodně důležitá věc je ten čaj zalít. Čaj dochucujeme podle libosti. Máme tady citron, medík, já preferuji domácí šlivovičku. Takhle nějak by měl čaj vypadat, když je hotový. Zdar jak Brno.